strana 5, prázdná hvězdička, cvičení 3, čteme zadání. Spočítej a napiš, nakresli, spočítej a napiš. Tak nejdřív jdeme počítat a psát. Pět prázdných koleček. 5, Přišel bez. A raz, dva, Dvě kolečka škrtnul. 5 bez 2 rovná se, podívám se, kolik je zde neškrtnutých koleček. 5 bez 2 rovná se 3. Druhý příklad. Kolik je tady koleček? 1, 2, 3, 4, 5. Potom přišel bez a škrtnul 1, 2, 3. 5 bez 3. Rovná se 1, 2. Rovná se 2. A tady budu kreslit. Takže něco si vymyslím. Měl se tři kolečka. Zapíšu to. I hned. Taky přišel bez. A dvě mě škrtnul 3 bez dvou. Rovná se jedno neškrtnuté rovná se jedna. Druhý sloupeček už vy. Napište příklady, vypočítejte, vymyslete si nějaký příklad s kolečky a se škrtáním a k němu vymyslete příklad, který vypočítáte.